Já budu točit kolem jako první. To mám ale štěstí. Prostě miluji klobásky. Je super, že jsem dostala právě je. Teda spíš jednu obrovskou klobásu. Mňam. A teď se dozvím, jakou mňamku dostanu já. Ach jo, chtěla jsem něco dobrýho a neškodlivýho švába. Možná ještě není pozdě a se s ním zatočím? Ne, to nedovolím. Ty chceš, abych si na tuhle dochutnou věc? Oni smrdí a lezou. Ne, neudělám to. Už tak se jich strašně bojím. Pokud to neděláš po dobrým, tak to děláš po zlým. Čas na trestné kolo. Ne, radši ty šváby s ním. I když se k mém němozní pice vůbec nehodí. Zautočil mi na moji ruku. Ne, s tím jsem fakt nepočítala. Hrozný. Juč, na co čekáš? Je nejvyšší čas, aby si taky dal klobásu. 100% souhlasím. Myslím, že zpět si udělám hot dog. S lahodnou klobáskou. Koukně, to pěkně vypadá. To je to nejlepší, co jsem za dlouhodobou ochutnala. Klobása dokonale doplňuje chuť pici. Chutáme to mnohem víc než běžné hot dogy. Juč, ty mě nutíš, abych si kousal té dobroty. A já to s radostí udělám. Co si to dovoluješ? Kdo ti dovolil šát na můj párek? Vrať mi můj hot dog. Že se nestydíš. Jí se svý šváby. Já nechci, je jich tolik. A očividně chtějí sníst moji pizzu. Chláni, je jich opravdu hodně. Vypadněte všichni. Nechte mi aspoň kousek pizzy. To se není pravda. Oni mi skoro nic nenechali. Tak je to ještě pohodlnější. Ona právě si dala švába. To je noční můra. Zdá se, že se mi něco usadilo v puse. A ne, vypadni. Milá teď má v puse krásný švábu. Můžu teďka točit jako první? Jsem si devá, co tomhle kolo dostanu. Ale ne, jenom nežížali. A se žvejkou budu spokojená. Hurá, huba bubu miluju. Nádhera. Teď jsi jde na mě, bych roztočila kolo. Co? To ne, to není fér. Proč nedostaneš žíkačky, než slepičí pracky? Jsou nechutný, ošklivý, odporný. Jo, nezávidím ti. Radši, kdyby se rychle snědla. Jo, no, a na co vlastně čekám? Je čas rozložit tyhle žvejky na pice, aby to bylo pěkný a taky moc dobrý. Jsou tak barevné a dlouhé. Bingo. To je nádhera. Tadam. No, jaký to je? Myslím, že se mi to fakt povedlo. Jo, vypadá to fakt pěkně. No, jako ty slepičí nohy. Mimochodem, dostala jsem skvělý nápad. Mila bude prostě unešená stípku, který jsem pro ní vymyslela. Co je to za hnus? Ne, tak to už je moc. Radši, kdyby si ty tlapy dala na pizzu a neházala mi do obličeje. To je bylo mnohem lepší. Proč jsem takhle potrestaná? Mohla bych si ochutnat chuť pici a ne se dusit těma slepičíma nohama. No co, Juče, líbí se ti to? Je ta pizza dobrá? Tak ty si se mě ještě budeš dělat srandu? Jí si svou pizzu. To bude hračka. Proč nedat výtečnou pizzičku? Ta je tak skvělá. Nemyslela jsem se, že pizza a žvejky dohromady udělají něco tak neskutečného. Je to tak dobrý, že nechce ani na sekundu přestat. Myslím, že lepší pizzu jsem už dlouho nejedla. A taky nastal čas na mega bublinu. Jo, to je opravdu velká. Čím větší bublina, tím větší bude výbuch. Bum! Co se to stalo? Kde to jsem? Kvůli té žvejce nic nevidím. To je moje šance. Zbavím se slepičích nohou. Bez nich ta pizza bude chutnat mnohem líp. Juče, myslíš, nic neviděla? Tak to teda viděla. Viděla jsem všechno. A za svůj podvod budeš vždycky potrestána. Ne, doufám, že to je něco neděsivého.
a déšť. To je dokonce super. A jestli to bude dej slepičích nohou? A ne, pomoc. Padá na mě hromada špinavých nohou. Jajulče, páš fakt vtipně. Uvidíme, jaká dobrota mě čeká tentokrát. Jo, tak to mi říkám štěstí. Je čas na želé oči. Může nejen jíst, ale taky se s nimi hrát. Podívej, milo. Mám oči na prstech. Tak jo, dnes bylo smíchu. Je čas na ochutnávku. No, jaký to bylo, jsou dobrý? Moc. Jsem si jistá, že pizza bude úžasná. Taky chci nějakou mňamku. A ne, chobotnici. Ne. Jsou tak malé, slizké a nechutné. Ani si nemí představit, jak ta pizza bude chutnat. Prostě si představ, že to bude hodně hnusný. Mílet se nebudeš. Jo, to dokonce vypadá hnusně. Fuj. Nezávidím ti. Na druhou stranu jsem si jistá, že pizza s očima bude perfektní. Wow. Dokonce to vypadá zábavně a pěkně. Nádhera. Mňam, to je tak dobrý. Nemůžu se zastavit. Taky bych si dala želé. To by si dali všichni. Zavidím sama sobě, jsem si dala tak výbornou pizzu. Teď mi dokonce lezou oči z pusy. Jouče, děláš blbosti jako vždycky. Prosím, mám dobrou náladu. Milo, proč nejíš? A já už jsem doufala, že se na to nespomeneš. Ty chobotnice opravdu jíst nechci. Doufám, že mi tam někde neuvíznou. Chudák Mila, na to je nechutné se dívat. Jasně, jsou to chobotnice. Přisávají si jim přímo na jazyk. Jouče, myslíš, že je to vtipný? Není, to vůbec není vtipný. Tu máš. O, co to bylo? Jak se to povážila? Aspoň budeš vědět, že chobotnice nejsou vůbec vtipný. To jsi neměla dělat. Vydrž. Jedi teďka nacpu celou pizzu přímo do pusy. Celou. Tak těm chobotnicím určitě neutečeš. To máš. Fuj, to je ohavnost. Jouče, jsi tak zlá. Nejsem, jsem jen spravedlivá. Haha, dobrou chuť. Rozhodem se na kámenušky papír. Vyhrála jsem. O, ano, hranolky mám fakt ráda. A máš ráda šváby? Ty taky dostaneš. Jouče, víš, že podvádění není dobré. Vrať to kolo tam, kde bylo. Jinak ti bude muset dát trestné kolo. No dobrá. A tady jsou moje hranolky. Je jich tolik. A tak krásně voní. Nemůžeš dočkat, až to sním. No Jouče, teď ty. Jasně. Doufám, že taky budu mít mňamku. Hlavně, ať je to dobrý, prosím, prosím. Ne, cokoliv ne česnek. Strašně smrdí. To je divný, proč tu není? Takže ho nemusím jíst? Podívej se blíž. Od někud se to opravdu táhne smrad. Proč na mě pověsili tuhle věc? Fuj. No dobrá, nejprve musím ten česnek oloupat. Na to dokonce mám speciální krabičku. Nejprve do ní musíme dát všechny stroužky česneku. A za malou chvilku se česnek promění na oloupaný česnek. Hotovo. A z něj se dá na pizze udělat moc pěkný obrázek. Třeba srdíčko. Skvělý nápad. I já s pomocí hranolek vyjádřím se pocity. Radost. Takže nakreslím roztomilý smajlík. Smajlík je mnohem lepší než srdíčko. To určitě. Prostě se po mně opičíš. Moje česnekové srdce už jen se překoná. Ale teďka ho musíš sníst. Ach ne, jak to budu jíst. To srdce je tak krásné. Ty se pořád flákáš. Čas se trestné kolo. Ach jo, já nemám vůbec žádný štěstí.
Nejenže budu muset sníst pecu s česnekem, ale budu s ním muset dělat smutí v mixéru. Mixer máme, takže máš velký štěstí. Jsem zvědavá, co z toho zejde. Myslím, že něco máme ošklivého. To se hned dozvíme. No, do toho. Jestli budu zvracet, tak je to tvoje vina. A z takové směsi určitě budu chtít zvracet. Jo, vypadá to nechutně. Je to, jako bych měla v puse popelnici. S tímhle smradem to dlouho nevydržím. Můj to neznamená, že to musím čichat já. Držte mě, já padám. Ale ne, ten česek použil i Milu, to je hrůza. Jsem tady, jsem poho. Páni, dokonce hnalky jsme objevili na obličeji, to je super. Zdá se, že nás čeká výzva. A z dorty? Okay. Hele, já začínám. Moc mě zajímá, jaký mám mělkama ozdobím svůj dort. Tyjo, to kolo by se mohlo točit věčně. Ale nikdo mi nezabrání, abych ho sama zastavila. Aby to bylo fér, udělám to poslepu. Co? Wasabi? Tolik jsem sněla o tom, že jsou nějakou mňamku. Ach jo, Mio, teď ty. Roztoč to kolo. Doufám, že já budu mít štěstí. Páni! Ale pokud je šipka mezi, pak nic nedostanu. Milila jsem se, mám všechno. Okay. A nejlepší na tom je, že můžu zabít dort a udělat tam nejlepším. Miluju Nutellu. Ale jaký ono ten dort rovněrně rozmazat? O, jasně. Co to vymyslela? Musím se na to vzít tajemní pomůcky. Pak to mi pomůže. Tím jsem si jistá. To vypadá pěkně. Kéž bych ten dort taky mohla ochutnat. Ale to není všechno. Teď musí válečky důkladně rozmazat čokoládu po dortu. To budeš koukat. Je, to je mini váleček. A teď můžu přejít sušenkám. Zbavím se obalu a pak se pustím do práce. Wow! Tyjo. Hlavně je neudělat chybu v velikostech. Ty jsi to nejprve, musím měřit metrem. Všechno velikosti perfektně sedí. Teď můžu dát do týku obleček ze sušenek. Kejt, na co čekáš? Okay. Čekají na tebe celé tuby wasabi. Jo. Dokonce to vyvoní pikantně. Ale ukážu, jsem statečná. Nebojím se nějakého wasabi. Zbývá jenom rozmazat po dortu. To bych mohla použít taky špatli. Myslím, že to mě nebude vadit. Tyjo, zbala nějaká Nutella. Hotovo. Myslím, že to špachtle nebudu čistit. Radši vrátím mi, aby mohla vylepšit svůj megalohodný dort. Proč je ta čokoláda zelená? To je jako wasabi. Kate, nestydíš se? Jak jsi opovážila? Co kdyby mi to dostala do oka? Tak stop, dost bylo řečí. Je na čase jíst. Zdá se, že se Kate úplně zbláznila. Držte mi palce. No jak, chudná ti to? Měla bych se taky pustit do svého. Podle mě to bude úžasné. Měla jsem pravdu. Takovou nýdor jsem ještě neochutnala. Nemůžu se ho nabažit. Tohle je opravdová čokoládová bomba. No, čokoládová bomba. Ale jen mám dort a opravdový oheň. Dobrá, jdu na to. A ne, měla jsem pravdu. Sohří mi pusa. Pomoc.
Ještě, ještě. Hele, kša! Za braní cizího tě čeká trestné kolo. Horší už to být nemůže. Ale ne, může. Nesnáší vajíčka. To máš za to, haha. Aspoň budeš vidět, že se krásně má. Myslím, že nemusíš dát ty věci na dort. Mně se bude líbit, když ji skončí na hlavě. To je růza. Jsem celá mokrá. Nus. Bude to vynikající. Mio, nespí, roztoč to. Jasně. Hurá, dostal jsem bombonky. Awesome. A co dostanu já? Psí žrádlo. Ale já nejsem pes. Ale musíš to sníst. A na mě čeká celý soudek lahodných sladkostí. Hey, what? Awesome. Nikdy jsem ještě nechutnala granule pro psy. A možná, že budou dobrý. Akorát to nemůžu bez otevřít. A celou tu dobu to byl speciální broužek. Oh no! Jo, už se z toho smrdu se mi dělá špatně. A mě moc chutají moje bonbonky. Jsou tak kyselé. Paráda. Moc se hodí ke sladkému dortíku. Vzájemně se krásně doplní. Nádhera. To je krása. Awesome. No, ochutnám to. To vypadá tak krásně. Tak ty se asi cítit. A líbí se mi to. Kate, nekoukuj tak na mě. Radši je své jídlo. Jestli budu celé to balení, tak toho bude strašně moc. Takže myslím, že dneska bude stačit. No to teda ne, vysyp to všechno. Proč jsi tak zlá? Jsi spokojená? Teď mám dort, ale misku s granulema. Doufám, že se nepozvracím. Oh. Hey, you. Jak tohle psi vůbec můžou jíst? Ble. Páni, ahoj miláčku. Jsi tu právě včas. Podívej se, kolik tam granulek. Co se děje? Odkud se to vzal pes? Nemůže vystát, jsem mě alergická. A vypadni. Ty jsi fakt zlá. No dobrá, když to musíš jít pes, tak já to taky zvládnu. O ne, nezvládnu. Co si stěžuješ? Moje bobony jsou taky kyselé. O, strašně kyselé. Měla by se něco obličej. Škoda, že telefon mám daleko, tak bych tě vyfotila. Jasně. Tím, co se stuhláste své kyselosti, můžu dát jídlo tomu, komu je určené. Zlatíčko, dobrou chuť. Je tu zase pes. Kate, zase porušila pravidla a nesvěděla si, co se dostala. Takže čas na trestné kolo. Oh no! Možná to nebudeme dělat. Dobrá, budu muset. Ale ne, zničí mi to make-up. Ale bude to taková sranda. Ale ne, musím se teďka umýt. Podle mě ti to moc sluší, haha. Hnus. Proč mají všichni tolik dobrot a já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku Twix? Doufám, že bude alespoň opravdu dobrá. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky. Nebo co mi uděláš? Nech toho, fňukáš jako holka. A vlastně, přišla jsem na to, jak tu Twixku rozdělat na několik výborných část. Pomůže mi s tím Pilka. Teďka ode mě dostaneš. Nech toho, zraníš nás. To bych ani nechtěla. Tu Pilku jsem se vzala na tu Twixku. Vy s tím nemáte nic společného. Ale i tak jsme utrpěli. Utrpěli? To je přece Twixka. Takže každý drbeček je velmi vzácný. To je vynikající. Už dlouho jsem neměla Twixku. Je prostě úžasná. No, takže teďka je to jde na mě.
Ale nejprve se musí zbavit těch obalů. A teďka to můžu jíst. Páni, odkud se z ní bere taková chuť k jídlu? To je ten Pixar dobrý? Jasně, že je. A víte, k čemu se čokoláda skvěle hodí? K mlíku. Hej, proč mi všichni něco házejí? Ani se nemím představit, jak to je dobrý. Čokoládový mlíko, čokoládový tyčinky. Tolik čokolády. Hej, vy na co si víte? Johne, mohl bys taky začít. Právě jsem přišel na skvělý nápad. Jen jíst, to je nuda. Ale posledně to prozkouběš? To už je mnohem lepší. A Nutella bude skvělým spojovacím prvkem. Wow, Johne, ty jsi skutečný stavitel. Každý chlap, který za něco stojí, by měl umět stavět. Zvlášť, když jde o čokoládové věže. A holky by měly mít možnost jíst všechno to, co postavili kluci. No co, ochutnáme to? Hej, co to děláte? Proč si to vyžhýbe? Johne, je nám to líto. Jde jen o to, že ta čokoláda je prostě vynikající. To je v pohodě, zachránila mě Helma. Páni, kolik je tu chipsů? Hodně. To není pravda. Vy jich máte hodně, ale já jsem dostala jenom jeden velmi malinký kousíček. Vidím ho jenom s lupou. Ten laboratorní sodek vypadá ve milákavě. Myslím, že bude moc a moc dobrý. A taky je velmi, velmi malý. Johne, si na řadě. No konečně. Zrovna jsem dostal takový hlad. Kdo takhle zavírá čipsy? Takhle nikdo nemůže ani otevřít. Bez pomoci to nezvládnu. No, teď už je to jiná. Teďka vám ukážu, jak správně jíst bramburky. Ale hop! To je dobrý. Ale... Jo, teď chipsy ti doslova můžu zamotat hlavu. Teďka už můžu jíst já své dobrůdky. Au. Hej, to stačí. Už tak mě bolí hlava. Nemůžu si pomoct. Ty Pringles jsou fakt výborný. A mě zachrání Helma. Sotva ty rány necítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zeškodit tenhle bramburkový hrad pomocí tohohle nákladňáku. O, jak to je lahodné a tvrdé. Jo, Emo, s tím bonbonem máš ale smůlu. Díky, Terin Blesku. Bez tebe bych to fakt nevěděla. Ještě však není vše ztraceno. I ten nejmenší bonbon na světě může vyrůst pomocí nejmodernějších technologií. Jako třeba s pomocí iPhoneu. Páni, nemyslel jsem si, že je tohle možný. To si píš, že je. Je to možný a taky velmi vynikající. No, Johne, teďka ty. Já s ním ty skytos všechny najednou. Jste připravené? Jo, my jsme, ale ty asi ne. A na tomhle stole ještě víc bonbónů. Ruce pryč, to nejsou tvoje bonbóny. Jsou jen a jen moje. Ale nemůžu se rozhodnout, jakou barvou začít. O tom budeme muset rozhodnout pomocí loterie. No, tak které bude jako první? Wow.
Juchu, zelená. A teďka s ním všechny najednou. Skvělá loterie. Možná, že něco bylo se i pro mě? O, oh, wow. Mega skytlska. A ještě jsou v ní taky bonbonky. Kouzelná loterie. Taky něco chci. Johnny, miláčku, dej mi taky nějakou sladkost. Nestihla jsem se vytáhnout los. Jasně. Já jsem laskavý. Takže se sama podělím. No, opět měl všichni štěstí, kromě mě. Mám jenom jedno žilé oko. Johnny, proč se směješ? Mám sice jedno oko, ale taky bude moc dobrý. Zdá se, že mi Emma vnukla jeden skvělý nápad na jeden žertík. Vypíchnuté oko nenechá nikoho stejným. A, Emo, podívej se, co jsem si udělal. Nemám oko. A, jaká hrůza, dej to do mě pryč. Hoj. A, pomoc. Vidíš, Emo, lidi kolem tebe trpí. To je tak zajímavý film a vynikající Nesquik. A, odkud jsi to vzal to oko? Thank you. Doufám, že po těch hloupých vtipech teďka to oko uklidní. Souhlasím. Taky bych se do takový dala. Johnny, na co čekáš? Na nic. Prosím, mám jenom pevnou vůli, na rozdíl od vás. Ale máte pravdu, ty oči jsou fakt vynikající. Hele, možná, že mi taky dáš. I mě. Jsem přece kamarádi. Holky, nehádejte se. Tady vám nic nedám. Prosím. Řekl jsem, že ne. O, co se děje? Nějak moc dobře vidím. Aha. Koukni na něho, bystrozraký John.